Ahojky, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu budu rozbalovat tento balíček. Je to teda balíček od LPS Evelyn, ale předem než začnu rozbalovat, tak jsem vám chtěla říct, abyste jí pak nepsali prostě komentáře typu ale teď ty LPS nevyměňuješ, jak to, že si by jen vyměnila pečopáky a takhle. Byla to opravdu výjimka, to, že jsme si vyměnili LPS. A já si vlastně jakoby s Evelyn i hodně často píšu, takže dalo by se říct, že se v uvozovkách známe. Teďka se tady jako s tím nějak nechci vytahovat, jenom vám to odůvodňuju, proč mě vlastně vyměnila pečopáky. A neznamená to, že když vyměnila LPS mě, takže se najednou rozhodla vyměňovat pečopáky. Já tady jako nechci mluvit za ní, ale myslím si, že když jí napíše někdo, kdo si s ní ani vůbec nepíše, prostě ji prakticky skoro nezná, jestli si s ním vymění LPS, tak si myslím, že její odpověď bude ne. Jak jsem řekla, nechci tady mluvit za ní, ale je to prostě můj názor. A ještě teda jednou jsem vám chtěla říct, ať jí prosím nepíšete ty komentáře typu jak to, že si jí vyměnila pečopáky, když pečopáky nevyměňuješ a blablabla, protože si myslím, že je to vážně zbytečný. A teďka už bych šla na videjko. Takže balíček vypadá teda nějak. Jsem teda takhle balíček rozstříhla a myslím, že můžu jít vyndovat věci. Takže tady asi tahám nějaký obrázek. A tady je tenhle naprosto úžasný dopis s obrázkem a tady je naznačený, že bych to měla odstříhnout. Dobře. Takže já jdu číst. Ahoj Kis, takže bude to v podstatě to samé, co si píšeme v chatu na Instagramu, ale dopis má stejně magickou sílu. Jsi super, protože si s tebou můžu psát o čemkoliv, cokoliv ti můžu říct, respektive napsat. A toho si moc vážím. Děkuji ti za všechno, PS. Dopis voní kouzlem. A ono se to i třpití, to je prostě úplně boží, hrozně ti děkuju. A já už jdu teda vyndat ten zbytek, jsou trochu vidět ty pečopáci. Já nejprve vyndám teda ty malinký, to má být jakože asi bonus. Takže v balíčku byl jako bonus ten fialový malinký králíček. Potom tady ten křeček, možná klokánek, který má asi nějakou malou kapsičku, já fakt nevím, co to je za zvířátko, ale je to hrozně roztomilý. A pak ten naprosto úžasný křeček, který je tak strašně roztomilý. Tak a teď jdu vyndat konečně ty LPS. Jako první tu máme tohodle pejska, on vlastně vypadá prakticky skoro jako fufu, akorát, že je prostě bílej. A hrozně ti za něj děkuju a prostě je strašně roztomilý, bez poškození, tady má magnetek. A nevím, co bych k němu řekla, jenom prostě, že je strašně roztomilý, určitě se mi bude hodit do videí a tak. A poslední pečopák. Poslední LPS je tenhle krásný jezevčík, hrozně moc ti za něj děkuji, já jsem takovýhle vždycky chtěla. Nebo prostě já celkově mám jezevčíky hrozně ráda, takže ti za něj strašně děkuju, je bez poškození, máte akorát trochu odřený čumáček, ale to si myslím, že vůbec nevadí. Je vážně hrozně hezký a hrozně ti za něj prostě děkuju. Takže to mi k tomuhle videu bylo už opravdu všechno, já doufám, že se vám video líbilo. A jinak teda opravdu prosím ty Evelyn nepište jako něco typu, jak že si vyměnila pečopáky a tak. Budu vám za to opravdu moc vděčná. A jinak ten dopis opravdu voní kouzlem.